Svobodné rádio uvádí Hovory podle... Vážení a milí posluchači, ze studia Kladno se vám hlásí Soňa Zikmundová, vedle mne, jako vždy, sedí Martin Dukát. Hezký večer. Doufám, že si dnešní večer Hovory pod lampou, takový je název, užijete. A dnešním hostem je Jana Hrušková. Janičko, slyšíš nás? Slyším vás velice dobře, dobrý večer, moc jsem se na vás na všechny těšila. Já jenom poprosím Martina, aby to trošku u mě zesílil tady u Jany, protože ji prakticky neslyším, tak teď už snad to bude lepší. Děkuju. Takže témat je spousta pro dnešní pořad. Ano, ono se pořád něco děje. Vlastně každý den se něco děje, přesně ať tak. Prostě člověk chce nebo nechce. Ano. A já si myslím, že lidi by se měli o tu politiku zajímat jako takovou, protože najednou je překvapí, až tady budou třeba, jako takový blbej vtip to je, trošku satira, až tady budou jezdit nějaký tanky. To nebudeme vidět, čí to jsou. Prostě ty lidi, mi to přijde, že spousta lidí se politikou nezabývá, ano. Ale je to špatně, protože to potom vede k tomu, že lidstvo dopouští takové věci, jako byla druhá světová válka, Vietnam, Jugoslávie, protože vlastně jsou tady skupiny lidí, které jsou prostě, to jsou zlí lidi. Ano, zlí lidi a ty prostě mají něco za lubem. Pořád, i teďka, v téhle minutě pro nás, na nás něco kujou, nějaký pikle. Ano, zneužívají toho, že mají peníze. Právě. A my, protože jako tady bojujeme tak spíš víceméně o život, tak si myslíme, to nás zajímat nemusí, protože nás se to netýká, ale opak je pravdou, protože my potom nebudeme mít co jíst, my nebudeme mít práci, my nebudeme mít ty domy. Čili je důležitý, aby vlastně každý z nás na tom svým postu vysílal nějaký signál do vesmíru nebo někam, že prostě tohle to si se sebou nechce dělat, ano. Že si to nechce nechat líbit, protože, jak říkám, jenom díky takovým lidem, díky kolaborantům, díky mlčící většině, umírali miliony lidí, miliony Židů, miliony Rusů, Němců, ano. Čechů, statisíce. Prostě to lidstvo dopouští to, že se jedna skupina, menší skupinka lidí může dopouštět zvěrstev. A to ano, bych chtěla to teda říct všem lidem, buďte političtí. Jako nemusíte dělat nic moc velkého, ale zajímejte se, musíte přece vědět, abyste potom někomu mohli říct, Ježíš, ty nevíš, že je to takhle. Ono je to tak, víš, Jani, ono je ještě potřeba, aby lidé byli takzvaně politicky gramotní, protože je spousta informací a cíleně se k lidem nedostávají, jako mainstream se o to postará, aby propustili jenom to, co se jim hodí, protože samozřejmě tady my jsme pod vlivem propagandy a to, co se děje, tak si zmiňovala ta politika, vlastně kam to všechno směřuje, ještě pod hlavičkou OSN, tak to je vlastně nasouvání agendy 2030. To je takový to, že lidi nebudou nic vlastnit, budou šťastní a budou globálně kontrolovaní. A to se tady nasouvá, pěkně pomalinku. A říká se tomu, že to takový to salámová metoda ukrajování kolečko po kolečku. No a někdy se to zrychluje, když tedy oni tlačejí, aby se vešli do toho termínu, toho roku 2030, včetně teda Green Dealu a dalších naprostých nesmyslů, které jsou v rozporu s vědou. Jo? To taky, samozřejmě, tohle všechno, ty zvrhlosti, jo, to je prostě příprava na tu... Pedofilie. Ale já bych do toho vstoupil, protože samozřejmě máte pravdu. Ono je také problém, že jsou lidé, kteří tohleto vědí, co nám hrozí, ale pak, když prostě přijde, že jo, přijde k té urně, no tak prostě volí naprosto nesmyslně a de facto svojí špatnou volbou nechtít tohleto podpoří. A to je ještě větší problém. Jo. No ale víš co, Martine, tady je takový pokrytectví, protože Aspen Institut a tak dále, všichni ty politici, kteří tam jsou, tak se zavázali tady k té agendě, že ji budou podporovat. Takže tohle všechno je naprosto zřejmé. Jenom se teda o tom nemluví, protože
tom je to pokrytectví, že vlastně my se nedozvíme, o co tady jde. To by se lidem nelíbilo. Lidé jsou zvyklí na nějaký standard, na nějaký způsob života, na nějaké hodnoty konzervativní, že jako je rodina, děti a tak dále, prostě taková ta normální kariéra, tak jak jsme zvyklí, ale tady se jedná o to, že to má být všechno zničeno. Rodina má být zničena. To je prostě to, co se ty říkala, jo, velmi správně. To je ta zvrhlost LGBTQ a tak dále. Tady ta propaganda, ta ideologie šílená. Ale hlavně problém bude i ten materiální, protože mladí lidi si nebudou moci dovolit vzít si hypotéku a založit rodinu. Nebudou mít ty prostě prostředky na to. Já poslouchám Radio Plus a to je taková propaganda. Je to hrůzostrašný, že bohužel spousta lidí si neposlechne nějakou alternativu, někde něco jiného trošičku, nebo nepátrá po jiných informacích než těch, které jim předkládá ČT24, ČT1 a rozhlas. Prostě. A mainstream. A tam prostě to, samozřejmě tam máš tu informaci, plus ale máš ji zabarvenou do něčeho, co ti to předkládají a ty máš vlastně ty mozky vymytý. Ty mozky mají lidi tak vymytý, já to vidím každý den, nebo říkají, mě to vůbec nezajímá, já se tím nezabývám, přitom je politika, samozřejmě všech se to dotýká, i když jsi třeba muzikant, já dám příklad, jo, hraju s muzikantem, říkám, ne, já se politikou vůbec nezajímám, jako mě to se asi si myslí, že se ho to nebude týkat, ale týkat se ho to bude, protože ty lidi nebudou mít na tu svatbu, aby si tam pozvali muzikanta, nebudou mít na ty plesy a na tohleto, čili ani muzikant si nevrzne, no, samozřejmě. Až nebude chleba, protože první, co lidi můžou škrtnout, je kultura nebo prostě nějaký muzikant k tanci, tak si pustí rádio, ale hlavně se lidi musí najíst. A takže to je já pravda. Jsem docela jako zoufalá z toho, že tam ta malá angažovanost těch lidí, samozřejmě na Facebooku, to je taková bublina facebooková, tam o sobě tak všichni víme a jako jsme angažovaní, ale venku, když vylezeš ven, tak všichni dělají, jako by se jim nic nedělo, přitom hypotéky jim stoupají. Jeden známý z 24 tisíc na 35 tisíc hypotéka. A to teprve vlastně, to ještě, to platí vlastně jenom ty procenta, to ještě neplatí furt tu jistinu, ne? Nebo jak to je? Ne, to je v tom započítaná, ale samozřejmě se jim to natahuje. Prosím tě, na jak dlouho to má tady nevím, ten úvazek? To nevím, neříkal. Neptala jsem se, protože to bylo taková informace tam, jako mi unikla tam, že jsem se ani na to nechtěla ptát, ale... Většinou je to tak... celoživotní úvazek. No je to hrozný a to jsou dva mladí lidi, ale taky už okolo 40, čili jako kdyby jim bylo 20, dobře. Ale a kolik mají dětí? 30. Dvě. Právě. No a teďka jo, teďka 16-letýho kluka, holka do první třídy a teď si představ, když jim náhodou se něco stane, oni jsou oba dva OSVČ. No jasně. Co budou pak dělat? No. Mě normálně pojímá úplně hrůza a oni pravděpodobně volili tyhle ty, že jo, kteří jim to zařídili. A to je prostě ODS tedy a tohleto. Jasně, to oni volejí. Oni se cítí být taky lepšími, rozumíš, ale no, mají lepší barák, jo, a určitě takový pěkný být, auto, no. Zařízený, všechno, jasně, jo. No, no, takže no. Se cítí být lepšími lidmi a vlastně si vůbec nepřipouštějí, že jako ten život není stále konstantní. Hele, prostě se pořád mění, že jo, mění se podmínky. Neštěstí nechodí po horách, no, ale po lidech. No, takže to si může zlomit nohu a nějak špatně a dva měsíce nebude hrát nebo něco dělat, nebo rozumíš? No čili jistě, stačí jako, málo. A ten svět je, bohužel je to globální věc. Ta Amerika už taky sténá pod tím, že přijede tam Zelenský, natáhne ruku, dostane 325 milionů od Bidena. Mě se někdo ptal, a kdo je tedy prezidentem Ukrajiny? Já říkám, asi Biden, protože to přece není normální, co tam se děje, jo, na té Ukrajině. A oni nemají tolik empatie k tomu, aby řekli, pojďme si přát, nebo pojďme jako lidi říkat, my nechceme tu válku, aby tam nemuseli zbytečně ty mladí kluci
umírat, protože je lepší, jak myslím, že to řekl Orbán nebo Fico, nevím, pojďte radši 10 let vyjednávat, než tam dalších 5 let bojovat. Tam totiž není o co vůbec bojovat, za koho bojovat. A naši úplně slepí sluníčkáři a chciválkové, protože my jsme chcimíři, tyhle ti chciválkové, jim je to úplně jedno, jestli tam Volodě nebo Ivan, ať si nabijou držku, oni sedějí si doma, tyhle ty naše český štváči váleční, sedí si doma a vůbec nevědí, co je to válka. Já nechci říct, že jsem válku zažila, ale já si to umím představit, co to pro tu mámu musí být, když ten 25-letý kluk tam jde a už se nevrátí. Proč? Pro nic. Zbytečný smrti. Celý ten rok ztracený. No už od 18 let, že jo? Takže jako to tam naverbujou. No prostě honěj je tam po ulicích jako zvěř divokou. Prostě je to, je to totálně, já bych řekla, vy už máte svoje posluchače, ale bylo by důležité prostě zkusit přesvědčit, nebo ne přesvědčit, nepřesvědčíme, ale šířit tu myšlenku, že takhle to nejde, že ta válka je zbytečná věc. Tu určitě každopádně vyvolá. Já si myslím, že si to spousta lidí uvědomuje, a akorát si to nechce nějak připouštět osobně, protože víme, že pokud by byla válka, rozšířila se, tak asi to nebude v takové dimenzi, jako byla druhá světová válka, ale že půjde o zničení de facto celého světa. Jako, a ty jestřáby o tom, a ty američtí jestřáby o tom samozřejmě stále uvažují, oni si hrají na počítačích ty svoje hry, teď si představují, jo, tak jako takhle oni přemýšlejí, oni vlastně už ani nedokážou myslet jinak, než jako jestřáby, kořistnicky, oni prostě mají tu potřebu někoho zničit, jo, potřebují nový životní prostor, to už tady bylo, že jo, potřebují nový zdroje a jsou ochotní pro to udělat cokoliv, protože už do toho nainvestovali obrovské peníze. Vlastně se nejedná vůbec o nic jiného, než o prachy a o moc. A ta v těch jejich kalhotech, co oni jsou, který už jsou hodně prošustrovaný, podívej se, jaký má dluh, jaký mají Spojené státy a co se tam i teďka děje, že mají provizorium, který se teda odhlasovali, to je nějak do 17. listopadu, aby vůbec měli na výplaty a tak dále. Další věc je, odvolali tam, vlastně republikáni si odvolali svýho šéfa v tom kongresu, protože on se jim paktoval s Bidenem a vyjednával peníze pro Ukrajinu, které nebyly, tak nějaký ten balíček si tam vyjednával a už hlásili, hurá, my máme peníze na Ukrajinu. Je to tam strašně, jako je to zajímavá situace, když se na to díváš jako vzdáleně, ale lidi, kteří se to týká, to znamená, to jsou všichni ti, kteří vlastně nemají, ten zbrojařský průmysl zaměstnává nějaký lidi, že jo, to je pravda, ale co to ostatní, na to všechno, na to nejsou prachy, podívej se na infrastrukturu, kolik už vlaků tam vykolejilo, jo, padají tam mosty, jako všechno tam chátrá, je vidět, že se neinvestuje do obnovy. Ale u nás to je to stejné. A u nás je taky, ale... Víš, co je zajímavý, ale já jsem vyskoky. jenom jsem chtěla prostě k té Americe říct ještě tolik, že nevím, jestli jsi sledovala, co teda říká Trump, anebo o čem mluví. Mluví o tom, že oni nechtějí posílat tolik peněz, jo, kolik posílají, protože říkají, že Evropa má ty peníze posílat, že Amerika posílá víc, tak ať, že to teda není spravedlivý, a to říká i Trump, a že Evropa by měla dávat víc peněz, protože jedná se o konflikt nakonec v Evropě, že jo. Ale když se podíváš, kdo na tom konfliktu, kdo vlastně na tom profitoval od samého začátku, kdy byl v roce 2014 puč na Ukrajině a násilné svržení prezidenta, zatím stály americký peníze. Jo. A teďka oni říkají, no ale my už jsme do toho dali hodně, tak ať se teď stará Evropa. No a Evropa jede na doraz
A čím víc bude vyčerpaná, tím líp pro Ameriku. Určitě. Protože ta Amerika, firmy, které nebudou moc být v Evropě kvůli tomu, že jsou drahé energie, budou se stěhovat a oni se stěhujou. Prostě tam, kde ty energie jsou levnější, je třeba do Ameriky, takže opět ta Amerika na tom bude, ty vlastně nedělej nic jiného, než jenom vymýšlej, jakým způsobem voholit někoho, jo, aby se měli lépe nebo získali něco na úkor druhých. Takže no. Takovýhle je ten svět anglosaskej, hnusnej, tak, jak si to říkala Jani. Ale víš, co je zajímavé, že za druhé světové války, když teda Rusové od Stalingradu hnali už ty fašisty, tak se přidali teda i Američani, čili byla aliance Rusko, Amerika a tohleto. A teď oni spolu jakoby, jo, porazili fašismus, jakoby. A teď najednou padají Američané Rusům do zad. Vyloženě, chtějí oslabit celou Evropu, protože už se předvedli na Jugoslávii a vůbec tam Blízký východ a tohle všechno. Jak je možný, že jim to pořád ještě někdo žere, že to někdo neprohlíd, tuhle tu hrůzu? Amerika vydává na zbrojení 1200 miliard dolarů ročně a Rusko jenom 80 tisíc miliard ročně, čili 1200 ku 80. Jani, ano, to máš naprostou pravdu a vlastně dávají každý rok, to navyšujou a tak dále, tak je tam nějaká inflace, ale podívej se asi, že v tom Rusku si dokážou být lepšími hospodáři a že si ty zbraně nevyrobějí za takový obrovský prachy, jako v té Americe, ale dokážou si ještě lepší zbraně, než má třeba Amerika, vlastně vyrobit mnohem levněji. Protože oni se chovají tak jako pro národně, pro ten stát, a když to Amerika tam vlastně co, jako... Ten kapitalisti si jasně, tam vlastně kapsy na to. Ale jo? Ono, kapitalismus je i v Rusku, jo? Tak, ale mně přijde takové, že jsou dva kapitalismy, rozumíš, že prostě tam je... No ano, to vedení toho státu prostě jinak směřuje. Je sociální, jo? No. Víš. Přesně tak, jako snaží se být spravedlivý pro lidi. On toho, jo, pro lidi. Spoustu toho nechal Putin znárodnit zpátky. Jasně, ale no. Taky hlídají, aby ty oligarchové, ano. Ty gubernátoři a tak dále, aby se chovali... Jak bych to řekla, má prostě v rukou Putin na ně opratě, drží je v opratích, ano, jo, ano, aby se to někam nezvrhlo, protože lidi jsou jenom lidi. Jo. Tak jako vidíme, že tam bylo taky spousta různých činitelů zavřených. Jo. To samé v Číně, že jo, tam se vůbec s těma s korupcí a podobně nepářou. Tam je poprava, ano. Tam je okamžitě prostě odbouchnou a je pokoj, jo, takže je takový to, že si dávají teda pozor. No, v tom západním světě, kde je taková ta údajně svoboda, jo, tak jako si může každý dělat, co chce, že jo, pokud je to v tom správném směru, tak jako ano, jo, pokud si správně liberální, vlastný, jo. Protože my žijeme ve společnosti, oni si nežijou na své vlastní planetě. Ta zem Rusko, nebo ta zem Česko, nebo co... patří celému lidu. Bez toho lidu by ten kapitalista vůbec nemohl existovat. No, tak je to i v ústavě, že jo? No právě, ale oni se chovají tak, jako kdyby jim to patřilo. Ať jsou to Němci, ať jsou to Francouzi, Američani, ale teďka už naštěstí pomalinku, ale je to strašně pomalu, že chápou, že už podporovat zbraněmi tu válku nemá vůbec žádný smysl, protože to tu válku nemůže nikdo vyhrát. Jani, určitě jsi viděla film Kurva hoši, Guten Tag od Věry. Teď mi to Chytilový. A co on tam říká na konci, ten Bohouš, když nevím. Dostane obrovský mění od svého otce z Argentiny, teď si vás koupím všecky. No, o tom to je. Prostě ten, kdo má ty peníze, mají obrovský peníze, tak prostě
nepředstavitelný. Jo. Ano, oni ano. Si to prostě vytisknou, oni to už ani nemusí tisknout, že jo, tam je, jsou nějaký čísílka v počítače a jedou. Takže a to v, tom mají určený... právě, v tom mi je právě Putin sympatický, že řekne dobře, vydělejte si, ale tady odsaď pocaď už. Tady už nemůžete si dělat úplně, co chcete. Víš, co je třeba hrůza tady u nás, co se stalo, jak vzali těm dohodářům, lidi pracovali na dohodu 300 hodin ročně, ano. Teďka jenom na 150, čili si nevyděláš 10 tisíc, ale už jenom polovinu, čili z toho ti dohodáři vůbec nemají šanci vyžít, čili třeba v jednom zemědělském družstvu dva dohodáři prostě museli skončit, protože i kdyby jsi vzala nakrásně nějakou druhou dohodu, tak tam už musíš prý platit ty daně. Prostě už se to nevyplatí ani podniku, ani tobě. Čili děkujeme, vládo, prostě ti dohodáři, kteří pomáhali různým jako podnikům, aby vůbec třeba nějaký to družstvo mohlo ještě dál dojít. Tak to takhle končí. Prostě je to, já nevím, co ten stát si o nás myslí, že jsme úplný kreténi. No, stát dělá zřejmě všechno pro to, aby zlikvidoval to, co zatím jako fungovalo, prosperovalo, jako ty lidi. Chce obrat ty lidi o možnost, aby si přivydělali. No, chce prostě ty lidi opravdu ubíjet. A víš co, stát, a to nejenom myslím náš, ale i americký, chce zničit střední třídu, kteří budou pouze miliardáři, pouze strašně bohatý a potom strašně chudý. Ano. Nic mezi No tím. O tom je ta agenda 2030, jo? Že lidé nebudou nic vlastnit, ale budou šťastný. O něm říkají, že budou šťastný. A ty mladí, o kterých ty jsi mluvila, který opravdu jako velmi těžko začínají, vidíš, že se vážou i třeba na celý život, aby mohli bydlet ve vlastním a tak dále. No tak jako k tomu to všechno vede. Ty mladí to teda odnesou daleko nejvíc, ale oni zatím ještě v tom ochranném deštníku těch svých rodičů, většinou, ne vždycky, jo, tak jako si to tolik nemusí uvědomovat, nebo neuvědomujou, anebo já teď... Ne, fakt... Hele, ani nechtějí, nepotřebujou, oni nemají tu potřebu, oni pohrdají dělnickou třídou, pohrdají uklizečkou, kuchařkou, ano. To jsou pro ně socky, to, víš? Ano, asi ano, takhle to nazývají, jo? Měli jste se líp učit. Tuhle tu frázi, to bych je nakopala normálně do koulí, protože ne každej může být ajťákem anebo modelkou, jo? Ne všichni. A bohužel někdo v té kuchyni musí vařit, někdo musí uklízet ty záchodky po těchto těch prasatech. Takže mě prostě řekni, jak je možný, kde se tohle to vzalo, kdo je to naučil pohrdat spoluobčany, ať je to bezdomovec, nebo ať je to, kdo je to, prostě každý může někdy nějak skončit. A oni nemají vůbec oni ale ono už jim to cpou, na sebe, to je strašný. Oni jim to cpou už vlastně od školních let, kdy jim řeknou, vy máte takovýhle a takový práva a tak dále, přijdou domů, já jsem se s tím setkala teda taky, kdy teda dcera mi říkala, no ale mami, já mám svoje práva, jo, já mám svoje práva, říkala, no to je fajn, jako, ale tak já mám taky svoje práva, jo, takže si dávej moc dobře, aby si náhodou ty moje práva nepřekročila, děvenko, protože já se s tím nebudu párat. A tak je to už nějaký rok, jo, kdy, ale právě proto, že už je to, já nevím, 15 let. Takže to musí být teďka už mnohem horší. Protože tak přesně tak, to byly začátky, vždy. Jo. Tak, takhle to začalo ve škole, že jo. Ne úcta k rodičům, ne tady ty hodnoty vlastně křesťanský, ale liberální hodnoty, jo. Ty si můžeš dělat, co chceš. Jo? Prostě to je vlastně svoboda bez pravidel, svoboda v chaosu a pak ti řeknou jako tam, kde... Anarchie, no. No, přesně tak, ano. Čili de facto nejsou tady žádné hranice a k tomu to vede. No, lidé odpadli od Boha, od pravidel křesťanských, takže takhle to končí. A je to čím dál horší. Spousta lidí si myslí, že nemusí být žádná vláda. Bohužel vláda musí být, protože bez toho to nejde. I smečka vlků musí mít vedoucího. Mají své pravidla. I ty blbý slepice.
se ano, podívej, tam je tvrdá hierarchie. No, tam prostě si ty malý nebo prostě ty neschopný, ty se ani nevrznou, ty musí poslouchat. Aha. Protože to je fakt jako velice tvrdý společenství. Včelstva. A tam, ale my tam tady do toho společenství, kdy opravdu jako ty silný lokte a nebo prachy a tak dále, tak ty lidi můžou všechno, že jo, ty ekonomicky na sebe navážou a máš tady dozimetr a takovýhle, to prostě vlastně se stává z toho uskupení mafie, tam se vytvářejí mafie. Soničko, víš, co je hrozný, že lidi takovýhle zmetky, lháře, zloděje ještě obdivujou. Ano. Jo, že já, on tamhle má miliardy, jak to, no to je podvodník a oni mu to žerou, oni ho ještě opravdu obdivují. Mm-hmm. Hrůzy. Ale proto já třeba vidím tady, i třeba v té alternativě, jo, to je vlastně taky naprosto chaotická. Momentálně, je to i tím, že společnost je atomizovaná, že individualita prostě tady se upřednostňuje. Ne to, že lidi mají společně něco vytvořit, ale každý individuálně, jak se podívej, jak to teda vypadá. To je vlastně takový to, že nikdo nic neuznává, nikoho neuznává, autority se ne, všechno se relativizuje, všechno něco dáš a okamžitě prostě někdo píše proti, protože tam není ten pocit, že by měli něco jako dát dohromady nebo to, ale rozbíjet všechno, jo? To je to atomizování, takže se to na těch lidech projevuje. Ale když teda jsme mluvili třeba o alternativě, tak alternativa začínala, aspoň já, co si pamatuju, tak před rokem, tak ty vystoupení, ty byly všichni jako proti politikům. Ty politici byli řádně zvolený v řádných volbách, demokraticky se dá říct, ano. Ale ta opozice chce změnu. Je to legitimní, jako pakliže někdo dělá něco špatně, tak chceš prostě změnu. My chceme změnu, tady ta vláda je příšerná, že jo? To je nevláda, se dá říct. Hmm. Ale když se podívám teda na tu alternativu, tak tady se vytvářejí různé skupinky a tak dále, demonstrace se udělají a tam prostě lidi nechtějí politiky. Jo, tohle je apolitická demonstrace, nesmysl, že jo? Demonstrace nemůže být apolitická. No. Jo? Ale rozumíš, my tady nechceme žádného politika, jo? A takhle, prostě bez politiku, normálně lidi, politici nejsou potřeba. Jo? Naopak, no, ale podívej, pár měsíců se otočí a už vlastně ti, kteří říkali, žádní politici, už jsou v politice, ano. Nebo zakládají nově strany, ano. Chtějí do politiky. Vysrajchl. No, ale přesně i třeba ten Ládík Vrábel, který taky zakládá politický hnutí nebo něco, ano. Už založil nebo byl založit, já mu přeju, aby to teda jako založil, ať ukáže, co umí. Ale už to nebude jenom aktivista, on půjde do politiky, bude politik. Rozumíš? No to je možný, jo? Ale teď je o to, protože on si musí být vědom toho, mě je sympatický, to je všechno fajn. Udělal spoustu práce tenkrát před tím rokem nebo když. Ale jo. Musí si být vědom toho, že ne všichni ho znají, aby nedopadl jako pan Volný, který se chlubil tím, že bude mít 20% a holky Lipovská a ta Bobošíková sami přiznali na tom našem setkání, ano. Že to jaksi tak trošku nedopadlo, že jsou v podstatě politické mrtvoly. Jo, ale takže bych rád byla, kdyby potom z toho našeho setkání, o kterém si popovídáme, vzniklo to, že ano, hnutí, klidně dalších 20-30, ale ta hnutí se musí pod jednu kandidátku někde prostě přihlásit, ať je to SPD, pravděpodobně jedině pod SPD, protože jediný SPD má místo v těch v médiích normálních. Ať je to teda Soukup, i když ten si myslím, že tam možná, že to mají s Tomiem domluvený, že jeden dělá blbýho, to je Soukup, a Tomio mu to vysvětluje, protože ten Soukup mi přijde, že nemůže být tak blbej, jak se tam staví. Možná, že to je prostě fígl, hodnej policajt, blbej policajt. No tak hlavně víme, že u Soukupa Tomio velmi často vystupoval. Jo? Ano, a to bylo ještě v době, kdy teda asi pan Soukup nebyl v takových problémech finančních, jako je teďka.
No tak, aby si, protože on ukázal na nešvary, jaký byly v české televizi a tak dále. Samozřejmě, že to všechno jsou vysílatelé a že se to české televizi nelíbilo a těm lidem kolem, že jo, tak opět je to teda to společenství mafiánský, takže mu začali házet klacky pod nohy a byl fuj fuj. No tak on se napravil den ze dne, začal se úplně jinak vyjadřovat a začal si tam zvát i teda vlastně takový ty politiky, jako je Kalousek. Jo? Tím si myslel teda, že si udělá někde bene a že ho budou tolerovat a že vlastně se dostane z toho průšvihu, v kterém je. Tak on je takovej buldog, že se zakousnul a drží všechno, ale asi to má teda hodně těžký. Podívejme se na jeho vztah s tou jak se jmenuje, Martine? S tou paní Agátou Hanichovou. Jo, no, tak, s paní. Ano, no tak tam je to jasně vidět. No, tak tam se to rozpadlo kvůli penězům, že no, jo? Tak, jako tam to bylo jasný, že teda asi musí být opravdu v obrovských problémech, že se to až takhle projevilo, že vlastně on nedělal nic jiného, ona to popisovala, někde jsem to četla, že vlastně on neustále vlastně se musel věnovat právě tomu, že vytloukal klín klínem. No takže je to ovšem velké médium, je to televize a jako je potřeba, když chce někdo prorazit, aby byl v médiu a správně jsi to řekla. Takže ten Tomio toho využívá, já si myslím, že v době, kdy on tam vystupoval, Tomio pravidelně, takže měl ten soukup teda dost posluchačů na ty pořady s Tomiem, tak asi se k tomu navrátil, zřejmě mu Kalousek nepomohl nějak. Já bych naopak už, bych řekla. Jasně. Já bych už trošku přešel, protože mně to trošku přijde, že vlastně, jak jsou ty aktivisti, že každý vlastně popisuje stokrát furt tu vždycky ty elity. Já to vůbec nespochybňuju, že prostě tohle to je a že to je nebezpečný, ale my všichni už jsme slyšeli tohleto tisíckrát. A já se ptám, jaký má teda pan Vrábel nějaký program, jakou to má strukturu, kde jsou teda ty odborníci, když teda pomineme tu paní Lipovskou, že to je ekonomka, jo. Vím, že tam byli nějací lidé, kteří říkali, že teda jsou nějací politologové. Viděl jsem tam pana Noveskýho v pořádku, ale jako nějaká konstrukce toho programu, to jsou všechno vždycky takový ideologický floskuly a takovýhle věci, s tím, že teda občas pan Vrábel tam něco řekne o ekonomice, já nevím, jestli teda je ekonom, takže mně tam chybí prostě taková ta faktická konstrukce, uděláme tohle, rozpočet je takovej, seškrtáme tohleto, navrhneme tohleto. A to seš moc daleko, to seš moc. No to seš, Martine, to už prostě seš úplně nic, někdy, kdy už se teda domluvili. Opravdu. No, tohle dobře. Tenhle ten rozhovor, nebo tohle to, co ty říkáš, to je, když už jsi v parlamentu a už jsi prostě no, dobře, parlamentní strana. Já by tohle je jenom o spojování lidí, no, tak vysílání nějakých prostě signálů, s kým se můžu spojit, s kým můžu spolupracovat, hledání se. Protože tohle to nejsou politici toho levelu, jaký je Tomio. Tomio je pro mě opravdu patriot a politik toho rázu, že je opravdu za lidma. Tohle to jsou aktivisti, už i ten Reichl je taky v podstatě pro mě žádný politik, on se neumí jako politik chovat. On třeba k Péterkovi se choval hrůzostrašně, to prostě politik dělat nemůže. On nemůže napadat lidi na svých mítinzích a to on udělal. Viděli jste to, jak tam prostě Péterková se ho na něco ptala, paní Jana Péterková, toho Reichla, a on jí tam prostě jako hrůzostrašná. Neviděli jste to? Ne, já jsem to teda zčetla, jo, zaslechla jsem to. No bylo to hrozný, já jsem to viděla a to je na přesdržku. Prostě to nemůžeš jako politik, když chceš dělat politiku. Samozřejmě tvoji fanoušci to jako samozřejmě sežerou, tím to je jedno. Ale pak, když chceš do velké politiky být tamhle někde opravdu uznávaný, tak se takhle chovat nemůžeš. A Tomio se takhle nechová, on opravdu trpělivě vysvětluje, nezačne hnedka útočit, nezačne nadávat, nezačne někomu mu nadávat,
jako to dělá právě například Reichl, jo. Čili no, tohle je problém. Ano, pro mě strašně špatný člověk a určitě to nedělá jako pro dobro lidí, dělá to pouze pro sebe, protože už teďka asi je bohatý to člověk a záleží mu ještě i na tom, přesně tak jako Babišovi, ještě o tu prestiž. Dobře. No, o moc určitě, jo? No, tak jde tam o moc nějakou. Ukázat, já to můžu a tady budu mít, já nevím. Ale no on se představuje, že bude mít, já nevím, 16%. No nebude. Je to asi, já si myslím, že on si nemyslí, protože ne, on je, myslím, realistický, ale... No, ale Jani, zase na druhou stranu, ale co si budeme povídat, jo, na tu demonstraci, kterou on pořádal toho 16. Přišlo hodně lidí, já bych řekla fakt, že těch 100 000 tam mohlo být. A to jsou jo. pořád ale ty stejní lidi. No, ale nejsou, nejsou. Tam a můžu ti říct, že třeba z mýho okolí, že toho Reichla začali tím, že se i o něm mluví, jo. Takže ho docela začali lidi vnímat a mladší lidi, jo, který třeba mají nějaký postavení nebo to, tak začali najednou ho vnímat, protože vidějí, že tady je situace, že tady ten stát jde do kelu a že je, oni chtějí někoho úspěšného. A on ten Reichl úspěšný je, co si budeme, není hloupej, je to právník, dokáže se vyjádřit správně k věci, takže oni chtějí někoho úspěšného. Ale já ti říkám, to jsou lidi, kteří to jsou jiný lidi, než třeba tam byli toho 3. září loni. Jo. Jsou tam, byli tam jiný lidi. Pak tam byli samozřejmě lidi, kteří tam šli, protože to byla demonstrace protivládní, že jo? To bylo proti vládě Petra Fialy. A oni tam šli, aby vyjádřili ten svůj názor, takže spousta lidí tam šlo tady z toho důvodu. Já to nebudu hodnotit, jo? To je každýho prostě jeho svědomí a jeho rozhodnutí, že tam šel. A já říkám, i když ty demonstrace i větší, vzpomeňme na Milion chvilek, kdy 200 000 lidí na Letný a takovýhle, jo, i s těma rozestupama, tak co jim řekl Babiš? No, oni mají právo na to prostě přijít a demonstrovat. Je to součást demokracie. Tak ať tam přijdou. A to samý vlastně udělal ten Reichl. Předtím to udělal vlastně ten Hládík Vrábel. A já bych jenom řekla, no tak oběma jsem povedli dobrý demonstrace, teda fakt skvělý, jo. A možná ta poslední teda, ta byla od Reichla, ta první byla od Vrábela. Mrzí mě, že vidíš tady, jako všichni se chtějí spojovat, ale de facto tam došlo k takovému třesku, že se to spíš jako nějak nespojilo všechno, jenom každý se tam vlastně předved, jo, a ty výsledky. A když budu mluvit o tom, jaký jsou výsledky, tak nevidím žádný výsledky. No, nulový, nula, jo. Ano, lidi se tam sešli, oni, a proto tam taky šli, že jo, aby tam cítili spolu se stejně smýšlejícími lidmi, takovou, aby cítili tu sounáležitost. Aby se vyjádřili a to společenství. Jasně, protože lidi jsou nešťastní, že, z toho, co se tady děje. Já jsem taky chodila na demonstrace, já je úplně chápu, ale ne na demonstrace pod panem Reichlem. Ten je... On chce zůstávat v NATO, chce zůstávat v Evropské unii a NATO je opravdu ta nejhrůzastrašnější agresivní společenství, který doufám, že brzo zanikne. To, a EU taky. To je... Tak a teď Jani, a teď já se tě zeptám, ty jsi byla, tohle všechno to vlastně to už víme, my známe. Máčku, tohle jo, to všechno, ale teďka řekni nám, ty jsi byla teda na té schůzce, nebo jak bych to nazvala, kde teda se sešlo spousta lidí, kteří třeba někteří spolu ani moc nemluvili, někteří ano, jo, tak jak to tam, jaká tam byla atmosféra, jestli tam opravdu došlo k tomu, že ti lidé jako nějak se projevili, že se chtějí spojit, nebo jestli tam byly jiný názory. Ty jsi tam byla, ty jsi vlastně živej svědek. Tak jak to probíhalo?
No, tak samozřejmě nejdřív, když se tam přišla, byl takový příjemný hotel, tak mezi prvními přišel hned pan Skála se svou nějakou sekretářkou, krasavice sama, potom pan Vrabel teda se svou manželkou. Já bych jí ráda říkala Srebrenica, ale ona se jmenuje Bojana, ale mně se jméno Srebrenica strašně líbí. No ale pak tam později až ke konci přišla i paní Konečná, ale během, to už jsme si začali pomalinku sedat, přišla paní Bobošíková s Lipovskou, obě dvě dohromady a pak tam byl Bureš TV a ten pan Noveský a prostě asi 45 lidí tam bylo. A já jsem jako první, protože tam pan Vrabel to jakoby uvedl a já jsem cítila takovou tu potřebu se vyjádřit hnedka jako první, protože jsem viděla, že teďka se pustí, teďka každý bude mluvit půl hodiny, tak jsem hnedka jako první se hlásila a řekla jsem, tak podívejte se, protože mluvil hned ze začátku v té své úvodní řeči, která byla přenášena, mluvil o tom spojování, tak pak se to teda jako přerušilo, to vysílání živé a že teda to bude už jenom pro nás. A paní Lipovské jsem řekla, tak vy tady taky mluvíte o spojování a přitom jste tamhle za pana Volného, když prostě on měl mít 20, říkal, že bude mít 20%, tak jsem jim právě říkala před všema, říkám, tak to jsem se teda opravdu málem spadla ze židle. A tak jsem říkala, vy musíte prostě ty ega schovat, hlavně neprat špinavý prádlo před na Facebooku a to právě byla bohužel obrovská chyba pana Vrabela a toho Havla Jirky, že ty problémy s těma prachama začaly projednávat přes Facebook, protože to si myslím, jim velice, velice uškodilo, já si myslím, že toho i pan Vrabel strašně lituje. A pak už jsem ještě řekla nějak, čili vlastně pokora k těm lidem okolo a ego pryč a kompromisy. A pak už se začalo mluvit. Byl tam i Pepanos a tak. A nejzajímavější, nebo hodně zajímavě mluvila i paní Bobošíková, která samozřejmě přiznala si, že teda je jako ta politická tak trošku mrtvolka. Jasně. Ale jinak samozřejmě mluvili tam všichni jako na sjezdu, což je v pořádku na sjezdu KSČ, my že se musíme prostě spojovat a musíme mít taky témata, která se kterými do nějakých bojů můžeme jít a ta témata jsou v podstatě jídlo, protože vlastně třeba jenom COVID, to je málo pro program, nějaký. Program, ano, ano. Čili tam musíš mít energie, jídlo, prostě život jako takovej, jo? Že vůbec přežití. A to se linulo, ať to byl teda ten Vašíček, ať to byl Bureš TV, ale pak tam byl ještě jeden v takových kraťasech, já nevím, jak se jmenoval, já je bohužel neznám všechny jménem. A ten právě říkal, že se bojí, nebo to skoro říkal s velkou určitostí, že bude válka. A pak tam byli dva Romové a ti říkali, nám se to nelíbí, že to takhle říkáte. A jako nelíbí, ale bohužel to říkal tak logicky, ano. Že když my se nespojíme, když my se nebudeme snažit, jeden každej, to ne, že tamhle musíš někam jezdit, ale prostě říct, to takhle nejde. A protože já úplně tady šílim z toho, jak ty lidi jsou laxní, jak jim to je jedno, že na Ukrajině někdo umírá. Ano. No, že se nás to netýká. Týká se nás to v tom, že nás ožebračej a ožebračená republika prostě je napadnutelná. Teď my nemáme žádný zbraně. Tady nic není, Slováci nic nemají, my nic nemáme, Poláci to taky všude poslali, ty zbraně mají Bůh ví, jaký gerilas teďka v rukách. Ano. Německo taky všechno posílá pryč, teď my v podstatě odzbrojujeme a vyzbrojujeme Bůh ví koho. Teď celý ty hordy těch Ukrajinců mladých, prý naše republika, to jsme hlásili v rádiu, prý naše republika po dlouhé době
neubývalo nebo přibylo mladých lidí. A jenom proto, že přijeli tyhle ty. Protože jinak my tady stárnem. Ale protože přijelo spousta matek s dětma plus ještě tyhle ty mladěši, který tady dělají to, co tady dělají, bohužel, tak proto jakoby naše republika teďka nestárne. Ale to je prostě málo, protože my jsme ožebračováni, celý náš systém, ať je to zdravotní, školní, na co se koukneš, je ožebračováno. A my se přivádíme opravdu na pokraj třetí světové války, ať už ta bomba spadne nebo nespadne, to je jedno, jo. Je to prostě strašně nebezpečná situace, ale já samozřejmě doufám, že to nedopustějí ty chlapy. Jasně. Tam. A bylo tam ještě nějaké jiné zajímavé téma? Ne, většinou všichni mluvili o tom spojování a hodně se mluvilo o SPD jako o jediné alternativě, nebo ne alternativě, o jediné možnosti, na kterou, když se spousta těch malých trpaslíků, tam byl jeden SPďák, takový mladý kluk, chytrej docela, bylo tam potom národní demokracie taky, ale ten SPďák právě říkal, když se na toho velkého obra, berme tedy SPD, že je jakoby obr, se na něj napojí spousta těch malých takových trpaslíků, tak, protože ta koalice je důležitá, to nemůžeme si říkat, že ne. A že potom, samozřejmě musí to být jednotná kandidátka, to musí bohužel každý sklapnout. No počkej, prosím tě, Janě, já tě jenom do toho hupnu. Ano, ano, ano. Máme 200 poslanců, jo, takže i ti malí trpaslíci se nemusí bát, že se někam, že se tam nevejdou. No teď já říkám, ne, že prostě, jo, že nějak, když se přidají k tomu jednomu už velkému něčemu, co už tady máme, už to tady máme, to my už nemusíme vymýšlet kolo. To kolo už tady je a to je SPD. A oni to všichni, většinou tam uznali. Chápali, uznávali, mluvili o SPD. Jak se o ní mluvilo o SPD? Uznávali. Počkej, poslouchej. A mluvila tam i paní tady Konečná a ta říkala, že pakliže to nedáme dohromady během těchto dvou, tří měsíců, tak končíme. A je to pravda. A pak tam byl jeden zajímavý člověk, který vozí, to byl řidič pana Skály, ten nevím, jak se jmenoval, takový fousatej, tak ten říkal, že milion chvilek, protože milion chvilek je řízeno z Ameriky, že jo, zvenku. A milion chvilek si pozvalo tenkrát právě Piráty, ODS, tuhle pětikolku, pozvalo si je a dali to direktivou těm právě té pětikolce, aby se spojili. To nebyl jejich nápad, ty pětikolky. Tak chytrý oni nejsou. Oni taky by si to nechtěli nechat ujít. Ale protože jim to dali zvenku, tuhle tu direktivu, vy se musíte spojit, abyste to porazili, protože to, aby porazili SPD, to přichází zvenku, to není nic. Jasně, ale je to posvěcený ústavním soudem, že jo, Rychetským. No ano, no ten je určitě taky koupený. To no, je všechno koupený. To víš, že jo. Přesně tak, jako koupili sametovou revoluci, jako koupili oranžovou revoluci, tyhle ty všechny barevný a sametový revoluci stejný jsou peníze. Koupený a zřízený z Ameriky. To já teďka velký zdroj je prostě americký média, americký alternativy a tam to sází jedno za druhým. Potom jeden zajímavý Rus to tam vypráví, jak to vlastně je to všecko, ať je to právě ta 2014 a ještě dřív byly různý takový ty revoluce a Janukovič a tamhle tyhle ty, to je všecko řízený z Ameriky, přesně jako nám Havla dosadila Amerika a Západ. Ano. Na Západě v Německu už dávno věděli, že to bude Havel a my jsme jenom koukali, jak to je nějaký tamhle. Neměli lidi, když ho lidi neznali, jak by ho mohli vůbec volit. Prostě to jsou dosazky. No ale byl napojený na Schwarzenberga, Helsinský fórum, že jo, tak tehdy tam tomu šéfoval Schwarzenberg, jo? No takže ano, ty už byli, víme, že ho přitáhli do Prahy. Ten byl ještě venku, no ano. Jo, ale a takže to už se budovalo. I Čaputová, i tenhle ten, co tady je teďka Pepa. Serešovi peníze, no.
To jsou všecko, a teď lidi to chtějí, teď lidi to popírají, že nejhorší je, že ten Soros má syna. A ten, takže tohle to nemá konce. Pozor, ale já bych tady... Já bych tady do toho vstoupil. Ono to je, ale všiml jste si jedné věci. Všichni tyhle ty Sorosovce, ten nový světový řád, i když mají jiné názory a podobně, tak oni drží při sobě. To není taková ten výstřel prostě do vlastních řad a vy jste takový. Mně tam teda dobře, když teda pominu některé lidi, které prostě jakoby taky nemusím, tak mě teda tam zaujal paradoxně pan Vašíček a jeho slova, které si pustíme, a já si myslím, že ty slova by se teda měl omluvit. Hlavně pan Vašíček, když pakliže stojí za sjednocováním, no, a za tím, že by se měli chovat k sobě vlastně i třeba konkurenti slušně, tak on je právě takový učebnicový příklad toho, jak to nedělat. No, právě, protože no, to je takový, jak bych řekla, příživník vždycky na těch situacích. Já ho přirovnávám, že on je vlastně takovej jako Stechovský, jo, takový typ, jo, z alternativy, ale Stechovský, ten mi prostě, to je úplně jedno a totéž. Nehledě na to, že pan Vašíček, když chtěl nebo kandidoval neúspěšně za ODS, teď nevím, jestli to bylo v městských jako krajských volbách, nicméně, co udělal? On si nechal nalepit na tramvaj svůj portrét a vedle Salviniho. Takže on použil vlastně to logo Salviniho na tramvaji, aby všichni viděli, jak se kamarádi, bylo to uříznutý. Původní fotka byla Salvini s Tomiem. Tomia odstranil, místo něj tam dal sebe, ano, a použil tady tu fotku bez svolení ligy. Na to musí být prostě vždycky jako svolení s použitím toho materiálu, jo, tady té politické strany. Na to se úplně vykašlal a prostě si sám o sobě udělal takovou solo akci, jak jezdí po Praze se Salvinim na tramvaji. Hele, něco děsného. To je člověk, který zřejmě asi pořádně nepracuje a on se nudí. Já bych mu doporučila, aby si koupil medvídka mívala, aspoň by měl nějakou smysluplnou činnost. Tak. Já bych tady jenom jednu věc, že teda pan Vašíček chce spojovat, tak já nechápu, jak může říkat určitá slova on, a pustíme si rozhovor, část rozhovoru s Robertem Vašíčkem a Ladislavem Vráblem, je to ukázka, baví se tam o SPD a pěti koalici. Právě, no. Nemám koho volit, já se přiznám, já jsem před volbama 2021 oslaboval cíleně SPDčko, protože jsem chtěl, aby byli u moci, protože znám jak Tomia, tak Radima, a vím, že prostě oni by byli ty, kteří by zneužili silový ministerstva, třeba vnitro, k tomu, aby nás, kteří jsme byli s nima ve sporu, dostali do kriminálu. Takže musím to paradoxně říct, že pro mě je bezpečnější být pod tady tou vládou pětikoalice, byť s ním politicky vlastně nesouhlasím, ale cítím se bezpečněji pod Rakušanem, nežli pod ministrem vnitra Okamurou. Protože, jak to říct, no, ten Okamura je pro mě prostě lidsky nebezpečný. Musím se přiznat, že jako lidsky bych se taky cítil bezpečněji pod ministrem vnitra Rakušanem, než pod ministrem vnitra Rejkle. To asi platí úplně to samý, protože jako stačí se podívat na životopis, vždycky jako já si u každého člověka čtu dostupný životopis, a když jsem si četl třeba Víta Rakušana, tak on má peďák, pedagogickou fakultu, a byl učitelem. A z podstaty věci jako masový vrah nechodí dělat učitele. To by ho nebavilo. Jo? Ale právníka už by dělal mohl. No tak o čem to svědčí? O obrovském egu. To je samolibost. Jo? Jako, co si myslí vůbec pan Vašíček a nakonec i pan Vrábel taky, že by byl, že tak důležitý, že ve funkci, kdyby tam byl Reichl, rozumíš, to už jsou takový ty animozity. A vyloženě je to
urážlivý vůči SPD ze strany pana Vašíčka, ten nevynechá jedinou možnost, aby mohl SPD napadnout. A hned samozřejmě teda i Svobodné rádio, že jo, Hlásná trouba, SPD a tak dále. Jako oni ty lidi opravdu mají klapky na očích. Ale pozor, všiml si z toho úvodu, když on řekl, že osvobozoval, že oslaboval SPD, ano, aby vyhrála... Cíleně oslaboval, ano, SPD. Aby vyhrála pětikoalice. Tenhle člověk se chce spojovat. A vlastně, že mu to vyhovuje, že teďka u moci pětikoalice, protože on si myslí, že teda má nějaký čachry machry, že by teda Okamura ho mohl nějak vláčet, takže radši teda ať vládne ta pětikoalice, abych já neměl problémy, radši ať vládne pětikoalice, hold, prostě ty vidí si to takzvaně vědí a já budu v pohodě, já budu v klidu. To mě docela přijde teda od pana Vašíčka docela nefér. Tragický je, že prostě lidi jsou nepoučitelní. Oni na jedné straně něco řeknou, ale jejich ego je tak silný, že si vůbec neuvědomují, co kde říkají. Naštěstí pro pana Vrabela on řekl, že s tím Reichlem, že nemluvil o SPD, protože je jedině SPD momentálně je strana, která tam je. Ano. Takže každý, kdo jako je proti ním, je v podstatě protistátní. Je to tak, protože opravdu v tomhle to musíme být zásadoví, prostě měli bychom se připojit k tomu nejsilnějšímu. A ty další... Oni to nechtějí realizovat, asi strašně žádlej. A teď pozor. Když se budou spojovat s tím SPD, oni si myslí, že tam přijde pět straniček a řeknou, dejte nám tady to kormidlo a ty kandidátky, protože my jsme se s váma spojili a vy nás teďka musíte poslouchat. Ne, když přijdou za takovým obrem, jako je SPD, tak prostě pokorně. A ne, že prostě budu tam drhnout v podpalubí a ne, že prostě přijdu a řeknu, ach, chci mít místo předsedu a tohleto a tohleto, protože já jsem ten vlastenec. A to mám takový dojem, že to všem chybí. Jakože možná pokora, ano. O tý jsem tam mluvila hned na začátku a je vidět, že to je předplatný. No, přesně tak, Jani, ale ono ještě ke všemu je tady několik takových skupin, jo, to je jedna skupina teda, kterou takhle svolal pan Vrábel, pak ptala jsem se tě, jestli tam byl ten Lubomír Volný a nebyl tam. A předtím tedy měli a s panem Vrábelem takový pořad, kde se domlouvali, co a jak dále. Já jsem si to vyposlechla a tady bych teda musela říct, že přece jenom pan Volný má nějakou kulturu, jo, politickou, kdy přece jako má za sebou školu, že jo, vystupování v parlamentu, ať už tam bylo cokoliv, tak přece jenom prostě to mělo mít nějakou tam úroveň. Prostě, ale je to i o tom, že musí ten člověk, jako třeba Láďa Vrábel, musí umět naslouchat, co vlastně mu ty dotyční říkají. A on skáče strašně druhým do řeči. On prostě se neudrží v tomhle tom, je neukázněnej, každý mu skáče do řeči. Prostě on chce tak hrozně rychle to říct a tak dále. Je to o sebekázni. Hmm. Jo? Já bych řekla, že tam právě chybí u něj ta sebekázeň a tím on dobře mluví všechno, ale vlastně si to potom úplně zkazí, protože on mu někdo něco říká, on mu klidně prostě do té řeči skočí, jo, několikrát. Ten Luboš ho upozorňoval na to, že chce domluvit, že mu něco chce říct, ale on to vůbec nebral v potaz, jo, takže mi to přišlo teda velmi nevyzrálý a možná, že i to je ten důvod, že ten Lubomír Volný tam nepřišel. Já takhle o něm mluvím a vím, že udělal moc chyb, ale zase oceňuju, že se dokázal jako snad jediný omluvit za to, nebo teď si říkala i třeba ta paní Bobošíková, že si říká ano, že my jsme udělali takovouhle chybu, jo, ale to byla tak fatální chyba od těch lidí v době, kdy de facto dali vzniknout situaci, kterou teďka všichni cítíme, ano, na sobě. Oni bohužel jsou toho strůjci. A ten Lubomír Volný se
omluvil, a to zase já jako to oceňuju. A je mi líto, že vůbec to jeho účinkování v SPD vzalo takovýhle konec, že ego bylo silnější, chápeš? Bylo, bohužel. Já jsem tady s ním mluvila a já jsem mu říkala, vy máte v sobě potenciál, jako určitě jako to bude přínos pro SPD, protože je tam nějaký program do prčic, když on ten program měl pomalu stejný, že jo, jako SPD, ale neukrotil to svoje ego. A on mi to tehdy říkal, že ho má, jo. Jsem to ještě nechápala, co tehdy s tím chtěl říct, jo. Pak jsem to viděla. Bohužel, no. Takže řekla bych, že tedy ten člověk, kdyby taky opět jako se choval víc stranicky nebo potlačil to svoje ego obrovský, tak mohl tam být co platné. Ano. Na práci ano. V partaji je disciplína. Je proto to partaj. Já taky v žádný partaji nejsem, protože já bych tam chtěla dělat ty svoje blbosti a to bych nemohla, jo? Takže já jsem v podstatě aktivista, patriot, můžu tamhle, kde si, co si, ale partajní práce, to je úplně o něčem jiným. To je mraveneček tamhle ve velkým, nebo pro včelí královnu snášet med. Jo? To je opravdu práce každodenní, kterou můžou dělat jenom lidi, kteří jsou schopní to svý ego jako utlumit a oni furt říkají, spousta lidí odešla tamhle, spousta lidí zklamaná, SPD. No protože to je prostě něco úplně jiného. Ta práce ve straně je jiná, než že si tamhle můžu vyjít na ulici a dělat si tam, co chci. To prostě nejde. No, no přesně no, tak. To jako. Není grilovačka. To atomizování té společnosti, to jenom já jsem důležitý a prostě všechno jde skrze mě, tomu vlastně nahrává. Víš, ale ono ve skutečnosti to není vůbec až tak důležitý bejt tam v tom čele a teď prostě chtít, jo, aby to bylo podle mě a abych já byl teda ten. Mně se daleko víc líbí takový ten konfuciánský přístup, já nemusím být, a to tak to Čína dělá, podívej se, ona není ta, která má vystrčenou hlavu, ale je to stejně hybatel, jo, ona hejbe tím, protože ekonomicky je silná, jo, ona obchoduje a de facto to zvládá. Oni se totiž soustředí sami na sebe. Oni neupozorňují jako naše strany. Oni dělají tamto, tamhle, ten dělá tamto, ne. Oni se vyvíjejí, oni pracují sami na sobě. Ano. A to je právě ten problém těch všech našich pidí různých, ať to jsou patrioti, nebo ať to jsou ty strany. Furt si mě, tenhle dělá tamto. Soustěďme se na tu vlastní práci a když je někdo lepší, uznej to, nebo dočkej času jako husa z klasu. Prostě nejde to uspěchat tyhle ty věci. Nejde. Já ještě jsem si všimnul u těch videí pana Vrábela, protože on na sebe řekl teda spoustu věcí, on vždycky to strašně, jak bych řekl, lidově nakecá. Jo. Takže on tam taky zmiňoval nějaké věci, jaké nějaké zkušenosti s omamnýma látkama a podobně, ale podle mýho názoru by tohle to vůbec neměl ventilovat. Protože... Ale ne, tohle to vůbec, počkej Martine, toho zličťuje, protože on tam vypadá jako robot. Tohle to naopak, to mě na něm vůbec nevadilo, jo, že prostě, to jsme si povídali my, jo, to jsme povídáme si jako dospělí lidi, není problém tohleto, protože už je za ním vidět spousta práce. Ale jsme mladý a tohleto, že byl mladý a že něco někde zažil, toho jenom zličňuje a může ho mladý lidi. Mladý to je sice lidi. Pravda, ale tak můžeme se o tom bavit, zažili jsme lecos i třeba s tomhle tom, ale nějakým takovým způsobem popisným to bych na jeho místě, protože ho poslouchá nejenom prostě lidi, kteří to pochopí, ale i různý sluníčkáři, kteří prostě hltají a pak píšou a říkají, podívejte se, on tohle to, je to nějaký feťák a tohle to, prostě, protože on si neuvědomuje, že musí v tomhle tom být prostě kultivovaný, že nemůže takzvaně na sebe prásknout všechno, protože když na sebe práskne člověk všechno, tak samozřejmě lesko to taky zneužije. Ale to patří k tomu, to nevadí. Hele, tohle to opravdu je zličtěný. Hele, navíc
on není tak známý, aby mu to... Teď podívej se, Tomio. Tomio přiznal, že se ještě ve 13 letech pomočoval. No dobře, a no, uškodilo mu to? Ne. Neuškodilo mu to, dobře, ale přece jenom no, třeba, to co se týče... Ne, prostě lidi, když přiznají nějaký takovýhle jakoby slabůstky nebo něco z minulosti, vůbec to není od věci, neboj se toho. Jenže víš, u toho Tomio, takže on si prošel docela krutým dětstvím. Myslím, pan Vrábel, že si krutým dětstvím neprošel. A jako já, když se podívám na to, jak to vypadá teď ve školách, jak ty osmáci a devátáci, jak už každý zkusil marihuanu, já jsem proti tomu, protože čím mladší a omamný látky, tak je to vlastně ještě horší než u staršího člověka. Jo? Jako to zabíjí mnohem víc těch mozkových neuronů u dětí, ano, jak u dospělých. Děti pana Vrábela vůbec neposlouchají. Ne, já vím, ale rozumíš, ale z principu, jako já si myslím, že ten, kdo tomu jako propadne, zkusně, já nevím, já jsem proti tomu, myslím si, že člověk by si měl zachovat zdravý nějaký rozum a nepouštět se teda, anebo to brát jako, že to je to lákavý, ne, pro mě to lákavý není, nějaký omamný látky, jo, jako... Tak jsi špatný, tohle to je vlastně moje vina, protože jsme si tak povídali o mládí a já jsem, protože člověk ho nezná, že jo, to znáš jenom takhle, ale mně to jako nepřišlo vůbec od věci. Jasně, no ale jde o to, že... Jak říkám, 12-letý děti a 15 ani 20-letý lidi na něj nekoukají. Dobře, na to koukají opravdu 30, 40, 50, 60 lidí, takovýhle starý lidi. Hele, chce jít do politiky, cokoliv řekne, bude proti němu zneužito. Jak vidíš, i u toho Tomia tomu zazlívají sluníčka, já je neposlouchám, mě je to úplně jedno, jasně. Prostě já vím, že je to velice schopný člověk, velmi schopný člověk. A hlavně já na něj spolehnutí, prostě to je člověk, který je opravdu jako dobrý, vynikající vůdce politické strany. Já bych řekla, že tady není nikdo v čele strany lepší než Tomio. Vždycky fascinují ty lidi, kteří říkají, jako on ten Okamura by měl být víc vzdělaný, víc kultivovaný, a pak by zase řekli, no my mu nerozumíme. Jo, my tady máme třeba pana Ašota Gregoriana a ten samozřejmě to je Armén, který mluví slovensky, ale prostě je to cizinec a spousta lidí s tím má problém, no tak musí prostě si to poslechnout několikrát, jo, takže prostě... Ale ty informace, přináší, není, jsou zajímavý. Velmi. Není na světě člověk ten, aby se zapíčil. Ano, to je právě ten problém. Jani, ano. A musíme si vážit každýho dne a každý hodiny. My si teďka dáme přestávku a vzpomeneme na Patricii Janečkovou, která umřela na rakovinu. 25 letech. Strašný. Strašný, tak nadaná. Je mi to opravdu hrozně moc líto. A bylo to dcera pana Janečka? Ne, to ne. Ne. To byla účastnice Talentmánie, která prostě zabudovala svým hlasem. Ona pocházela snad ze Slovenska a vlastně 3 měsíce před svojí smrtí se vdala. Mně to připomíná mýho synovce, který taky jemu zemřela manželka. Vzali se, taky bylo to krátce, chtěli prostě, domluvili se na tom, že se vezmou, měli se rádi a tý Fiorale zbývalo jenom pár měsíců života, takže udělali takovou věc, že se prostě vzali se z lásky a on skutečně na ní nemůže zapomenout. Tak bylo to taky velice smutný. Je to hrozný, když mladí lidé odcházejí. Je to nespravedlivý. My si dáme skladbu Měsíčku na nebi hlubokém. Je to z opery Rusalka od Antonína Dvořáka, Arie. Prej teda dokonce je to jeden z nejlepších přednesů, teda podle hodnocení lidí. Doufám, že se vám to bude líbit a hezký poslech. Jsme tady, vážení posluchači, zpátky. Janičko, slyšíš nás? Slyším vás moc dobře, je to opravdu krásný křišťálový hlas. Byl.
ale on tady zůstane s námi, právě, ten hlas. Právě. Stejně tak jako hlas Karla Gotta, nezapomenutelného fenoména. To je právě výhoda těch médií, těch, jako těch, toho YouTube, že si to v podstatě můžete kdykoliv pustit. Už nejsme závislí jenom na rádiu a na televizi, ale máme to v podstatě ve svých rukách a kdykoliv si to můžeme pustit, to je nádhera. Tak je to takový smutný, prostě mladí lidi by měli tady být a naplnit vlastně ten svůj život a je pravda, smrt patří k životu, ale určitě ne v 25 letech. To je tragédie. Prostě takhle nadaná, úžasná, no, nadaná. No, krásný to bylo. Děvenka, je mi to fakt líto. Já nevím, jestli ještě chceš něco zajímavého říct k tomu setkání toho Ládi Vrábela. Jestli tam se domluvili na něčem, jestli budou, jak budou pokračovat, nebo jaká tam byla vize? Vize právě pořád se opakovalo to spojování, velice často padalo právě to SPD jako jediný vlastně nejdůležitější spojovatel, protože nikdo jiný na to momentálně nemá. Z těch, jako, nemá. Z těch opozičních stran. To si přiznejme a všem to docházelo. A opravdu tam to slovo SPD padalo velice často. A takže nevím, memorandum vyšlo takový, jakože prostě spojovat a takovej sumárum, prostě svoboda, mír, klid, ekonomika, taková ta klasika, nic světoborného, ale já jsem byla ráda, že mě pozval, to jsem byla každopádně ráda. Byla jsem i ráda, že jsem s panem Vrábelem mohla vysílat a právě, jak říkáte, že teda se tam spustil. Ale já jsem právě chtěla o něm něco vědět, protože já ho znám jenom, jak tam sedí takzvaná talking head, mluvící hlava. Ano. On prostě spustí, 2 hodiny jede. A 2-3 hodiny. A, prostě, jako to je. A to je pro mě málo, protože ano. To není nic. Tohleto, takhle mluvit umí každej, ale spontánně, vtipně reagovat, něco říct o sobě, protože já jsem o něm nevěděla vlastně vůbec nic. Jestli má děti, co je, kdo a co. A naopak se mi líbilo, že jako přistoupil na tu hru, přistoupil na to, ne na tu hru, ale přistoupil na to, že opravdu odhalil spoustu těch takových věcí z mládí. A to mi ho tak jako zlidštilo. Teď by to chtělo měl tam manželku? Byla tam Bojana, ano. Sympatická ženská. Držela se v povzdálí, samozřejmě pomáhala s organizací a tak. Zaznělo tam něco, co... Doufám, že to svoje ego on nějak teďka ukrotí. A protože říkal, že chtěl s Jirkou Havlem, ale ten už nechtěl, protože já si myslím, že Jirka Havel teďka už dělá něco jiného, on si sám vysílá, že jo, už nedělá nic takového velkého, ne? Nebo co dělá Jiří Havel? Já nevím. Někde tak postoupil a co já vím, tak dělá videa. Nějaký videa. Asi na YouTube a takhle různě. Ano. Takže dělá tohleto, už ten aktivismus, možná nevím, takže nevím, co dělá, ale přeju strašně moc panu Vrábelovi, on je to s krátkým A, pan Vrábel, rozumíš, není z Vrábel, Vrábel. Já jsem se ho schválně ptala, jestli má dlouhý nebo krátký, tak má krátký. A proto, takže já mu strašně moc přeju, protože teďka, jak ho znám trošku víc i jako člověka, který si prošel taky spoustou toho, protože bojoval proti tam korupci nebo nějakým těm věcem v těch Budějovicích, nebo on, on přesně je. Takže on toho si taky užil, on je v podstatě okradli ho a já nevím, myslím teda politicky. Takový správný český poměry. No. Takže jako on to nemá lehký a já mu přeju tady skrze vás, aby dokázal ještě něco, protože on měl tak krásně našlápnuto toho 3. září loňského roku, kdyby nebylo těch telefonátů, které oni zveřejnili sami na sebe. Úplně zbytečně tohle to prostě Jani, se... Oni začínali, de facto jsou to a stále pořád ještě kandrdasové. Ale rozumíš, co se týká politiky. Byl prej u Wolfový. No. Vrábel.
To je možný, že by, no, ale... To možná, že jo, no, no ale tak počkej, u Wolfový... U Wolfový byl i Lubomír Volný, že jo? No právě, no. A byla tam i Bobošíková, no, byla právě. Tam Lipovská, já si pamatuju tehdy, víš co, jako je to chytrá ženská, jo, ale určitě úžasný ekonom, ale já si pamatuju na to její prohlášení, jak mluvila o Tomiovi, že je to savoní. Křit smrdával Babišovi. Jasně. No prosím tě, tak jako... Víš, lidi by si měli uvědomit, že to všechno, co řeknou, je zaznamenaný. Mm-hmm. Jo? A jak potom chtějí, jako dobrý, jo? Jako... No ne, paní Wolfová je samozřejmě vyřízená, že jo? Ale protože, takže jsem si myslela, že teda... Já myslím... Já nevím, jestli Wolfová něco dělá. Tak ona by ráda, že jo? Ráda by se tam někam dostala. Ne, to je člověk, který asi má tu potřebu, že jo, dělat do politiky. No ne, ale jako nedělá nic velkého, nemůže už, protože no, nemá lidi, nejsou lidi, nikdo jí už pravděpodobně neduvěřuje. No, já ani peníze, že jo, asi. Asi na to jsou potřeba. Ale chci to ukončit, tuhle větu, že teda přeju panu Vrabelovi, aby to, co tenkrát nastartoval, protože on nastartoval ten Václavák, ten Reichl se to potom k tomu přidal. Ať to jo, je, uchopil, on to uchopil. Ano. No právě, ale... No, proč ne, když ty to zahodili? No právě, no, zahodili to takovou blbostí, oni si to sami přiznávají, že to byla strašná kravina a zbytečnost a doufám, že to, když tenhle ten čin, že teda bude aspoň pro někoho, jako znamením toho, že takhle se to nedělá. Protože těžko bude teďka hoch tam hledat zase znova, že jo, protože dvakrát do toho nevstoupíš. A jestli bude dělat další demonstrace pan Vrabel, tak doufám, že mu to klapne, že přijdou jo, lidi, jasně. Protože a kdyby mě pozval, tak samozřejmě taky přijdu, jakože na ně už nejezdím, protože na pana Reichla bych nejela. To určitě ne, ale tak je to taky daleko do Prahy většinou. No že já jo. Jsem byla tam v té Praze taky, ano, že jo, protože že jo, tak mě pozval, tak jsem si toho docela i vážila, protože přece jenom naplnit Václavák z nuly, protože my jsme byli na Václaváku, bylo nás tam 2000, 3000, pamatujete, to bylo 15, 16, pamatuju 17, si to velmi dobře. To bylo pár lidí, jo. Ale teď... Víš, co byla taky trošku ještě jiná doba. Mm-hmm. Nebylo to až tak zoufalý, rozumíš? Mm-hmm. Nebyla až taková potřeba. My jsme začali brzo. No, ano. Já jsem začala 15, 16 a musím i dál. Spousta lidí už jako přestala se tím zabývat a žijou si svoje životy, já se jim nedivím. Ale tak... Je to o takové spravedlnosti, Janě, tak jako kterou ty cítíš, jo? No. Ty vidíš, že se dějou nespravedlnosti, tak člověk proti tomu musí něco dělat. Právě. Já můžu říct, že určitě pana Vrabela, jo, že zase pozveme, protože my jsme tady o toho, abychom dávali informace. Mm-hmm. A jako proč neudělat pro tu vlasteneckou scénu něco, i když taky jsem taková prostě skeptická. Už jsme si prošli let s čímž. Jani, jako my, slyšeli jsme letos a víme, že lidi selhávají, že se řídějí prostě okamžitými pocity, že se neřídějí rozumem. Já ještě můžu říct jenom k tomu jednu věc, ještě pan Vrábel, já to beru, chce to stavět, tak ať to staví, ale samozřejmě, když něco stavím a snažím se, tak mám taky odpovědnost a ne, aby to zase pohnojil, ale mně vždycky přijde, že on vždycky přijde s těma dobrýma myšlenkama a tohleto a tam musíme se spojovat. A on je určitě taky jako nebojácnej, to taky musíme ocenit. Ale pak vždycky zapomene a začne na těch, se kterými by se měl spojovat, začne zase hledat a tohleto a zase jsem slyšel takový to, že Reichl tady byl a že Vladimír říkal, že měl Reichl na demonstraci 120 tisíc lidí, přitom Vladimír řekl, že se mu ta demonstrace líbila a že typuje, že vlastně de facto tam měl kolem těch 100 tisíc a bavili se tam o tom, vlastně, že to srovnávali s těma demonstracemi Milion chvilek, my si to můžeme i
pustit. Ale to nemusíme rozebírat, co on kdy řekl. Tady teďka, to teď už je to úplně jedno, co no Pavel ale on už řekl, to řekl, on to se říkal po tom setkání, co jste měli, jasně, jo? Jasně, jasně, ten toho to ještě je... napovídá, rozumíš? Martine, ten toho ještě napovídá. A to je ten problém, že on no, toho on napovídá. Taky musí, no, tak musí vědět, že musí se poučit a buď tomu to klapne, nebo neklapne. Opravdu on taky musí, jenom na něm. Musí se naučit poslouchat ano, to, co ano. Říkají lidi. A nejenom mlejt, zaslechnout něco a mlejt. Poslechnout se, o čem to je. Můžeme mu tady všichni tři teďka vzkázat, aby prostě pak, když chce něco dokázat, a bylo by to fajn, mně by se to strašně líbilo, kdyby se mu povedlo cokoliv, protože on byl v Evropském parlamentu. On to já vím, my to víme, oni se tady o tom bavili s Vladimírem, jo, a bylo to skvělý, že tam byl výborný. Právě. To je právě nádhera. Tak aby to, prostě aby se choval politicky, ne už jenom jako aktivista nebo patriot, ale opravdu politicky a aby myslel na těch několik tahů, několik desítek tahů dopředu, protože takovej je Putin. Ten třeba například je opravdu pro mě jako politik nemůžeš, nebo Trump. Nemůžeš srovnávat, že jo? To je jasně, to prostě ne, byl ale... člověk, který byl vydrilovaný. Ano, ale já si myslím ještě tady jedna věc, Janě, teďka budou příští rok volby do europarlamentu. Pan Vrábel zakládá politickou stranu, přestože říkal... Nebo jako politické fuj, hnutí, teda politické hnutí. Hnutí. Dobře, já se omlouvám. A já se ptám, bude chtít kandidovat do europarlamentu? Já to nevím, tam nic neříkal. Hele, ale... Zakládat může, to tam není, on říkal, že by jako lidi neměli něco zakládat. Jde o to, s kým se potom spojí dál to hnutí, s jedním hnutím, to je jako potůček a pak z toho je velká já vím, řeka. Ale já už vždycky přemýšlím prostě, co kdo, čím jako sleduje, protože pakliže někdo říká, že politici jako, teda, jako to je špatný a politický ty, a najednou zjišťuje, že prostě ona, ta politika se dělá v parlamentu, že jo? To jako na té ulici nic neprosadíš, jo? Tak se třeba k někomu přidá, třeba požádá o kamuru, třeba se nějak bude profilovat, ale teď je právě to, záleží opravdu jenom na něm, aby se začal chovat jako politik, aby ho potom nějak, třeba dejme tomu Okamura nebo nějaká jiná silná strana akceptovala a vzala ho k sobě, protože on sám, přesně tak jako Reichl sám, přesně jako Volnej sám, nic. Proto se taky Foldyna nezakládal si svoji vlastní stranu, šel k Okamurovi, protože věděl, tam bude co platné. Ty chlapi pak, když chtějí něco dokázat, tak musí jít někam, kde budou co platný a ne si sám na písečku někde hrát. Sami to tam říkali, celá ta parta těch 45 lidí mluvili o tom, jak se musí spojovat. A takže doufám, že jako u toho zůstanou a budou se spojovat. Hele, Foldyna je dlouholetý ČSSďák, no, který mě má v sobě takovou tu, jak bych to řekla, sociální lojalitu k tomu, no to cítění. Taky, jo, ale tu pro tu stranickost, jo. No ano, musí, no. No takže ano, asi on není takovej, bych řekla, až takovej tahoun, ono totiž bejt v čele té strany, to je velká práce, to je mnoho... A právě proto uspěl Tomio, protože to je opravdu velmi pracovitý člověk. Jako neskutečně, já už jsem to tady říkala několikrát, jako málo kdo si to dokáže představit, on skutečně pracuje. To je vlastně, to je strašný tahoun. Jo? A to, díky tomu, že on je takovýhle workaholik, tak vlastně ta strana vznikla a úspěšně kandidovala. No. Dostal se do parlamentu jako klobouk dolů, kdo to tady dokáže. Ne, to je prostě právě to, hrozně. On se zakousne tyhle a udělá pro to maximum. Reichl mu to musí závidět. Všichni, kdo chtějí dělat nějakou partaj, tak mu to musí závidět, protože to, Reichl to neudělá. Ale Reichl víš co, Tomio nikdy neurážel někoho. Ne, právě. Prostě to je grant, to je jiná liga. Ano, jo? Právě. To je prostě slušný člověk. On není aktivista, to je právě teď ten pozor. Rozdíl. Oni teda se říkají, že se chtějí spojovat. To bude taky znamenat to, že si budou muset taky se SPNem nějak ten vztah upravit a třeba se jí omluvit. Jo, tohleto. Třeba. No.
Ne, no, protože jako je to hrozný házet špínu, úplně zbytečně, to nepotřebují dělat aktivisti, házet špínu na stejně smýšlející partaj. Hmm. Jedinou, která je teda naše partaj v parlamentu. A teď samozřejmě ten Tomio má nějaké zkušenosti, už se spoustou lidí, konkrétně třeba teda ten Lubomír Volný, který se po jeho zádech, dá se říct, jo, dostal, ano, byl schopný v tom svém regionu a dostal se do parlamentu, ale prostě velmi krátce po té, co tam vlastně byl, tak zklamal, tak vlastně on chtěl víc totiž, no, ne? On chtěl, ano, on chtěl, on vloženě útočil na vedení strany SPD. Jo. Tak jako tam viděl to, že teda on nahradí Tomia. A vem si, toto bylo krátce potom po těch volbách a v době, kdy tedy já jsem si říkala, že vůbec jsem nepředpokládala, že by někdo mohl takhle selhat, takhle strašně selhat, jo. A ať si dával záminku, já nevím, nějaký poměry, které tam byly a tak dále, je to nesmysl, rozumíš, on se k tomu měl postavit úplně jinak a jak to dopadne, tak, jak to říká Tomio, jo, psi štěkají, jak karavana táhne dál. A teď si vem, teď tam si říká, že tam byla paní Bobošíková. No, podívej se, paní Bobošíková byla v europarlamentu, byla europoslankyně, dostala se tam po zádech pana Železného a nakonec oni jako bych řekla, nekončili v přátelském nějakém vztahu. No to je politika pod politika. Ale všimla jsem si, že Petr Mach, jestli to od Svobodných, pamatujete? Ano, Svobodní. Tak najednou skromně dělá poradce u SPD a když se tam při té tiskové konferenci představoval, tak vůbec neříkal, já jsem od Svobodných, já jsem byl v EU parlamentu, já jsem byl tamto. Ne, teď už říkal jenom to. Pravděpodobně to měl předepsaný, nebo já nevím, jak to je možný, že prostě jenom řekl, já tady jsem, že budu radit, nebo já nevím, co tam přesně říkal. Prostě jako se koukal jako blázen. Úplně se upozadnil skromně. Přesně tak, jak to má správný politik dělat, no tak prostě jsem to, dojebal jsem si to, jo, protože on byl přece v EU parlamentu. No byl, ale on odešel. Právě on složí mandát EU parlamentu a jde dělat volby. Ano, tady. To já jsem říkal, no to snad není pravda, to je blázen, to je blázen. No, to projeli jako blázen, to projeli to. Na plným, protože to nejde, takhle to nejde. No a teďka hezky pokorně bude dělat pro tu stranu, on asi do ní nevstoupil k ním, ale dělá jim tam poradce a je to krok zase k něčemu určitě pro něho velice pozitivní, protože on je schopný, to je schopný člověk. Je to mladý člověk ještě pořád a může potom udělat tam spoustu různý práce. Určitě je to patriot. Takže jsem si říkala, aha. A taky víš co, ona ten program té strany Svobodných, jak my jsme měli možnost vyslechnout si poslance, to bylo tehdy ve Štětí, jsme tam byli, byl tam poslanec, byl tam člen Svobodných, takhle, člen Svobodných tam byl. A tehdy tam byl Pepa Skála, že jo, tak to pořádali komunisti. No ono to bylo směšné ve výsledku, to, co oni co chtěli, žádný daně, jako Pepa Skála mu tehdy říkal, jo, a za co se budou stavět silnice a tak dále. Máte se všechno na všechno jako, přispívat. Takže takový trošku, takový zase další pokus, jo, na lidech, na chudácí. Jo, takže nesmysl. Jo. Takže možná i potom se chopil něčeho, co je smysluplnější a on je realista, tak takže asi se použil. Nepříjemně mě to překvapilo, že prostě se i lidi, kteří dříve stáli v jiný partaji, že se teď prostě přidávají k SPD. Já doufám, že to SPD pomůže, že tam byl ještě jeden nějaký, ale toho jsem nezaregistrovala pořádně, ale udělal jim krásný antré, teda myslím, jako Okamura jim udělal antré, že tady jako můžete se tady představit, kdo jste, co děláte a
Takže to kvituju pozitivně, nevím, jak to teďka je dál s tou trikolorou, jak oni na tom pracují. Myslím, že se to rozvíjí, že tam jako nejsou žádný problémy. To vedení trikolory přece jenom jako jsou to lidi, kteří byli třeba v parlamentu, jako je Zuzana Zahradníková, poslankyně za ODS. Ježiš, a teď, když mluvíme o ODS, tak já musím se omluvit. Já jsem v první hodině řekla, že ten Vašíček, že vlastně kandidoval za ODS, za SPD, samozřejmě, jak jsem mluvila o těch tramvajích, že tam byl ten jeho portrét se Salvinem, takže ano, kandidoval za SPD. No, právě. Ano, takhle. Ano, když jako člověk vysílá takhle pozdě, tak já bych chtěl každý vidět, tak by to. No, já by to měl jako všechno sesumírované. No, dneska byl prvný den, skutečně. Jako, ale i tak jsem říkala, ne, že už jsme dlouho spolu žádný pořad neměli a že se děje spousta věcí, pořád. Jako třeba jako volby na Slovensku, jo, to jsme taky říkali, že se musíme o nich zmínit. Tak, Jani. No ne, mě to strašně potěšilo, protože jsem si říkala konečně, a doufám, že to Fico ustojí, protože ona ho chce nějaká frakce z Evropského parlamentu, jako mu vyhrožujou, ale oni ty Slováky taky potřebujou v té frakci nějakých sociálních blablabla něco. No jsou socialisti. No, takže doufám, že to ustojí a že nebudou posílat zbraně na Ukrajinu, přesně proto je vlastně lidi volili ho taky proto, že bude chtít Čaputovou žalovat za to všecko, co udělala, protože to je všecko na kriminál. I ti naši si opravdu koledujou o kriminály, co se tady děje. A já doufám, že lidi tohle to budou vidět a že opravdu udělají naši Češi ten kompromis, přesně tak, jako prostě volili oni tam ten směr. A ekvivalent toho je tady Tomio Okamura, že vlastně chce to stejný jako směr, v podstatě žádný tyhle ty gendry, pedofilii, zbytečnosti, my potřebujeme mít co jíst, my potřebujeme mít čím jezdit, my potřebujeme, aby byl mír, my potřebujeme normálně žít a ne bankrot, teď oni nás vedou do skázy, bankrotu, neli teda války. Byla tam Nela Lisková. No. Ta taky promluvila, to bylo hezký, protože po ní prostě jedou neskutečným stylem. Takže to se mi líbilo, že tam byla vlastně i paní Nela Lisková, přijela až z Ostravy. Ano. A to je taky bojovnice obrovská. Víš, já u ní mám bohužel teda pachuť. Jo. Za prvé, ona dělala velvyslankyni, a teď nevím, jestli za Luganskou nebo Doněckou republikou. No, já to tam. A co my jsme věděli přímo teda zase od lidí, tak tam oni vlastně nevěděli a navíc tam byly nějaké nesrovnalosti. Takže ona dělá znouzecnost, jo, to její zastupování tady bylo naprosto nesmyslný a byl to jenom takový nějaký akt z její strany. Vůbec k ničemu to nevedlo a nebyla tam návaznost na žádný lidi, to za prvé. Takže bych řekla, že to bylo podvodný, to je jedna věc. Druhá věc je, když chci dělat politiku, dávám si pozor, co dávám na sociální sítě a takovou performaci, kterou tam dala ona, nebo ji tam někdo dal, ale v každém případě si to natočila, nebo ji natočil někdo, to ještě horší. Tak jako dělat politiku, já vím, že jako každý je nějaký a nikdo asi z těch lidí není úplně čistý, ale tohle to si já nevím, myslím, co že... udělala. To bylo takový, když to řeknu lidově domácí video. Jo, když to řeknu, já dělám taky takový video. Ale ne, to bylo... Že teda žereš z misky pro psy. Jo, to je takový docela... Ona sice tvrdila, že to někdo jako udělal fejkový, ale já jenom si říct, že když se dělají fejkový videa, tak i dneska ono to je docela dost práce a já si myslím, že to se dělá skutečně ale na nějaký velký stranu, velký na druhou hlavouny. Stranu, jako musím říct, že zase hodnotím to její vystoupení, tedy i soud s Richtrovou, že jo, za Piráty, Olinka Richtrová. Ona tam plakala, chudák. To bylo normálně, to bylo nesmyslný, to bylo
to byl prostě proti jako nesmyslný ze strany teda té paní Richterové, kdy já nevím, jak to dopadlo, tam bylo, ten soud, že vlastně nevím, paní Visková ale sdílovala nějakou informaci, která se vlastně Pirátům nelíbila a považovali ji za ale fake news. Ale nebylo to prvotní, bylo to jenom nějaký sdílení. Ano, a oni oni vlastně takhle jako jí žalovali. Ty jsi to sdílela, no, tohle to. To není, že by něco napsala, ale prostě... Ano. Takže taková velká kauza. No, a je teďka... A Olinka tam plakala. No, ano. Představ si to. Oh. No. Jinak já doufám, že skutečně teďka už začnou lidi uvažovat, protože byl u nás Tomio Okamura naposledy a určitě v té první hodině to bylo skvělý, v té druhé, a pak tam začaly být nějaký dotazy a řešil se tam jeho kolega Radim Fiala a takovýhle věci, a na mě to působilo, že vlastně spoustě lidem, já neříkám, že teda všichni, ale hodně lidem spíš takové jako řešejí tyhle ty drby, než prostě podstatný věci. No, hlavně nějaký věci. Podnikání, víš, jako co je důležitý, pakliže tady někdo podniká a řádně platí daně, tak jako já si myslím, že ten stát na tom vydělává, že jo? Protože ty daně jsou potřeba. Jo? A že dodává... Takže zaplať pámu za to, že teda za podnikatele, kteří se chovají řádným způsobem a daněji svoje příjmy. No. Jo, tam je zajímavá, a tohle to někomu vyčítat, je opravdu trapný. A on v čem není on to... podniká? On měl nějaký hygienický potřeby a to dodával někam do nějakého ministerstva v Bruselu, a to je prostě podle spousta lidí strašný zločin, tak by mě zajímalo, jestli všichni posluchači Svobodného rádia, jestli všichni pracují v nějakém soukromém sektoru a jestli tady skutečně není ani jeden státní zaměstnanec, protože podle vlastně té logiky, kdokoliv takhle pracuje pro nějaký prostě ty firmy, že něco někam dodává, třeba státní, tak vlastně to už je jako z toho pohledu jako pro systém, jo, to je nesmysl tohle, to jako. Takže takhle jako někdo to neunese, jako já v tom nevidím žádný rozpor. Ne, mě tyhle ty věci úplně jako jdou mimo, i kdyby, prostě mě to je jedno. Já jsem každopádně za ten program toho SPD vystoupit, sociální, ilegální migranty vyhnat, to už je přece od začátku to stejný, teprve teď se probouzejí, tady dali 130 policajtů někde na naší hranici, přitom, hele, když byly roušky, jo, pamatujete na ty roušky, tak v každém kraji prostě tady hlídali policajti, každýho zmlátili, když se měl roušku na strašný. Ulici. A teď dají hlídat hranice, český hranice, 130 policajtů, přitom to jsou lidi, o kterých my nic nevíme, a podívejme se, co dělají ti Ukrajinci tady, to není sranda. Jako teďka, co čteš teda za ty kriminální činy, co prej teďka hodil dítě do vzduchu, ano, šestiletý, a prásknul s ním jako nějaký fašoun v koncentračním táboře v Treblince. To dělal jeden fašista konkrétní v Treblince. Ano, takže oni ano. Tyhle ty maníry tady mají. A tohle to se sem pouští. Takže tohle je ten problém, ne? Tamhle někde, jestli Fiala tamto nebo ono. Myslím, ano, Jani, tady se přivírají oči, nebo respektive je to pštrosí politika, že se nechtějí prověřovat lidi, co je to, kdo zač. Jo? Jestli jsou to banderovci. A ty banderovci vlastně na té Ukrajině jsou. Oni se k tomu hrdině hásejí. Hásejí se i ženský děti, které přicházejí k nám, tak oni se považují za übermensch. A dávají to prostě, to je vděk za to, že jsme jim tady poskytli, že možná i ta naše vláda, že udělala takovýhle podmínky, jo, kdy teda dostávají příspěvky a tak dále, oni si toho nechtějí dělat a tak dále. A dívají se vlastně na naše občany jako na takový ten plebs, který bude makat, aby se měli dobře, aby oni nemuseli. To je muslimský manýr, to je těch ilegální migrace, která přicházela ze západu, tak to jsou muslimové, kteří prostě si tam sedějí a nedělají nic a nechají se živit a mají tři manželky. Tam. No. Ale třeba viděli jste ten skandál, jak prostě jeden fašista byl tam v Kanadě, Zelenský, a tleskal jednomu fašistovi, ten Zelenský to musel vědět, že to byl vlastně spolupracovník s fašistama. No, oni ho vítali spolu s Trudeauem.
Ano, a teď si představ, jak chudák ten předseda toho senátu kanadského, on musel odstoupit, nebo prostě odstoupil za tenhle ten trapas. Jasně, teď že je důležité teda... ještě, aby odstoupil Trudeau, no, protože to ten hrozně. O tom věděl taky. Ono totiž těch banderovců, kteří byli vlastně velmi vítaný, jo? Ty neměli žádný problém se dostat do Kanady. Dokonce to měli jednodušší než Židé, když tam chtěli přesídlit se do Kanady, tak, tak tady těm Ukrajincům, jako ty tam měli, ty fašisti a nacisti, tam měli otevřený dveře. Takže jejich potomci tam samozřejmě jsou, jo, většinou jsou to teda. A tady ten se dožil vysokého věku. No, 96. A, ano. A je to všechno takový pokrytectví, jenže tím, že se to profláklo, tak přece začaly se dohledávat kořeny různých, je tam ministryně financí, jo, která a. taky měla dědečka banderovce, který v Polsku, dělal v Polsku v nějaký redakci, pracoval pro Hitlera, jo. A taky jako ona jde v jeho, šla v jeho šlépějích jako, jako novinářka a oni si prostě vytvořili tady tu komunitu, která na tom finančně byla tak dobře, že i ten, tady ten konkrétně vyznamenaný v uvozovkách jo, ten banderovec tak věnoval tak nějaký peníze někomu a teď, a nebo to byl teda, víš co, je jich tam hodně. Je to ne, celá ne. síť prostě. Oni ty nacisty, jo, oni je tam vítali, oni si je tam hejčkali v Kanadě a oni splynuli normálně, že jo, s tím obyvatelstvem. No a teďka vystrkujou růžky, protože se Evropa zhnědla. To, co se děje, Ukrajina, že jo. Tam. A teďka právě proto vlastně, ne, nebo nejenom proto, Rusko má někde nějaký papír, nějakou bumážku, že pakliže se někde objeví fašismus, oni ho mohou potírat, oni proti němu mohou bojovat. Takže oni na to mají normálně právo vlítnout kamkoliv a bojovat. A to je právě na Ukrajině, fašismu. Že jo? A to je právě ta Ukrajina. Já jsem to nechtěla říkat, takže můžu. Dobře, takže Rusové bojují proti fašismu na Ukrajině a mají na to bumážky pod z druhé světové války. Je to zakotvený v OSN. Jo, takže takhle. My samozřejmě jako nesouhlasíme s násilím, nesouhlasíme s genocidou, proto taky odsuzujeme to, co se dělo od roku 2014, 2013. Už dávno. Jo, na východní Ukrajině. To jako tam umírali, tam je 14 000 lidí mrtvých, ale nikoho, nikomu se to jak si nikomu to nevadilo. Jsou tam mrtví děti, kdo se nad nima slitoval. Tady se dělaly sbírky, všechno, tam umírali a umírají tam pořád, že jo. Děti. Hele, když si vzpomeneš na Jugoslávii, to se bombardovalo, lidi to hnedka vedle nás, když se tam jezdilo na dovolenou. A nic. Ale tady ani mainstream, jo, měli jsme minimální informace. Strašný je to. A navíc ještě jsme byli vlastně, proto jsme byli přijatí do NATO, aby tady mohli přelítávat. Jo. Tak přesně. Jo. Čili já se divím, že někdo vůbec se diví, že Rusko tam prostě muselo vlítnout, aby mohlo potírat ten fašismus. No já bych to takhle neříkala, Jani. Jo. My to samozřejmě odsuzujeme. Na druhou stranu, na celý tyhle tý šlamastice má vinu i Západ. To znamená, má vinu že... Západ, protože Západ nechtěl slyšet. Západ sliboval, že se NATO nebude rozšiřovat na východ. Slíbil to. Jo. Ale hlavně, jak je vidět, oni tam ty fašisty sami podporují. No a hlavně po tom roce 2014, že jo, tam z té Kanady, tady ty vlastně hejčkaný potomci, jo, jako se navrátili a de facto ten prapor Azov byl finančně podporovaný. No tak, hele, je to strašný.
protože no. už tam umřelo 500 000 lidí a opět nikomu, kromě matek, žen, těch, který padli, tady nikomu nevlhnou oči. Protože, protože se tam perou Slované. A to je to strašný. Takhle. Můžeme říct jenom jednu věc. Já když si přečtu teda informace o nějakých padlých, tak vždycky vlastně padli jenom Ukrajinci. Vždycky vlastně umře jenom Ukrajinec a když někdo umře z té druhé strany, že ho z té takzvané říše zlá, tak nám je to jedno, protože on je na té špatné straně. Kdyby byl na té dobré straně, tak tady budou obrovské články, jak zabili holčičku a tak dále. Takže teď bych chtěla vzkázat jenom všem těm, kteří se diví, že my tohle to víme a oni to nevědí. Běžte na alternativní média, běžte na stránky lidí, kteří o tom něco vědí, kteří protestují, kteří žijí jak v Kanadě, v Americe, v Rusku, na Ukrajině, protože ty zprávy o tom jsou. To my si to nevymýšlíme, tohleto, že oni si myslí, že si tohleto já tady vymýšlím, nebo že si to myslím sama, že to není pravda. Spousta lidí tohleto potírá, tahleta fakta, že se tam de facto dělá to, ono, či tamto. A oni si myslí, že tou válkou se něčeho dosáhne, nedosáhne se vůbec ničeho, naopak budou pouze umírat další a další mladí lidi. Ti mladí lidé jsou jim ale ukradený. Přesně a to je ta brutalita. Nejde o lidský životy vůbec. Nejde jim to. A to jsou obyčejní chlapi, obyčejní kluci, obyčejní holky. Jim je to totiž jedno, jestli někde někdo umírá zbytečně za úplně, říkají, že Putin nechce vyjednávat. Chce vyjednávat, ten by okamžitě šel vyjednávat, ale Zelenský nechce, Západ nechce vyjednávat. No jasně, teď je podepsal memorandum Spojeným státům. No, takže Takhle. No, jde o to, aby se ta situace ještě víc nevyhrocovala. Na Ukrajině zmobilizovali ženy lékařky a lékárnice, farmaceutky. Takže těch lidí je tam taky jako ubývá. Bohužel na Ukrajině ubývají lidé. Já jenom chci říct, že samozřejmě my neschvalujeme to vojenské řešení Ruska na Ukrajině, ale musíme říct objektivně, že na tomhle tom celém zlu se podílejí jak Rusko, tak Amerika, tak všechny ty ostatní státy. A jestli si myslíte, že máme na to, aby jsme porazili nějakou prostě světovou velmoc, tím, že vlastně de facto se úplně zničíme, takže tam prostě umřou lidé na obou stranách, umírali na obou stranách, jak v první, tak v druhé světové válce, obě strany vždycky se chovali taky, byly taky špinavosti na obou stranách, v každé válce to tak je. Já jsem teda nezažil válku, bych nečetl o válce, kdyby prostě nedělali zvěrstva obě strany, takže jako nikdo nemůže říct, jako jenom vlastně tyhle ty jsou svatý a ty druhý taky nic nedělali, no to prostě je nesmysl, v každé válce to takhle je a já si myslím, že se má jednat o míru, protože prostě ztrácejí se lidské životy, matky vlastně ztrácejí syny, dcery, děti a tak dále. A navíc jsou tady velké škody, že jo, v ekonomikách světa, naprosto nesmyslný. Lidstvo se potřebuje vyvíjet k něčemu pozitivnímu a ne, aby se utrácely peníze za zbraně a za zabíjení. No jo, Martine, ale agenda 2030 jasně to říká, si že to ano, ale tak jsou tady bude depopulace, takže tady ty války někomu velmi vyhovují. Ano, to je pravda. A není to jenom teda Ukrajina, teď je to i Arménie, je to vždycky musíme končit pomalu. O penězích a o mějte moci. Mějte se krásně všichni. Taky, mějte se moc pěkně a někdy zase příště se slyšíme.